Ahoj, pojď se vám hlásit Dr. Rozec, dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns a DLC Northlands. Peníze? Nikdo? Ne? OK, jsme chudí, dobře, chápu. Ano, máme pár zlaťáků, to stříbrňáků možná spíš. Pes štěká, pes je uštěkaný. Tady nám došli rytíři. Ty vy taky nemáte peníze? Koho tam pošleme, ty jo? To je docela tragický tohle, ale. Shield Wall. Jo, oni lučišníci jdou jako Shield Wall. Já myslím, že jdou jenom stavaři a oni, i když nejsou stavaři, kteří se flákají někde tady vzadu, že? Tak, tak jdou lučišníci. Okay. Dobrá, dobrá. Jo, a ještě z pravý strany. No to je super, ze všech stran. Jdou na nás. Ze všech stran. My musíme teda zničit vlevo ten portál, že? To je asi zásadní pro nás teďka aktuálně. Je to vlevo, ne? Ježišmarja, v tom mám zase brajgl. Já mám spousta nezaměstnaných lidí, ale já nevím upřímně, co s ním mám. Nebo vím, co s ním mám, ale nemám na ně asi úplně peníze, že? Zkusíme zajet tady. Hoši, jak jste to tady zvládli? No, ne moc dobře. Ježíš, vás tady je nezaměstnaných. Ty vole, to mě kosí jako brutálně, ale hele. Jakože strašně brutálně mě kosej. A jsem bez peněz. Jsem bez peněz. To je slušný tohle. On mi vyhodil peníze jako jen tak, jakože... Ty, ale peníze docházejí lehce, no. Dobrá, pojďme... Lučišníky. Stavaře. Já nemám ani rytíře. A... Počkej, ty já jsem... teď se mi to zmotalo všechno dohromady. Všechny ty... ostrovy. Levá nebo pravá strana? Tady mě docela ustáhli jako hodně. Já musím ty křovíčka, ale oni než tam dojdou, to je... Ach jo. Si říkám, jestli by nebylo lepší zdrhnout na druhý ostrov. Teďka aktuálně. To tak jako... řekněme... rozložit... shit, už jdou. Rozložit ty... ty finanční možnosti naše, přece jenom tady už těch peněz tolik nezbývá. A na druhém ostrově máme plnou banku, takže to by teoreticky stálo za úvahu. No, teď tam běžej. Ne, já přijdu o všechny farmáře. Proč tam běžím? Já myslím, že tam v noci nepoběžej. Ach jo. Ale ty lučišníci tady taky jako zevlujou z nějakého důvodu. No, oni to nedodělají, že jo. Já musím čekat... prostě tady a hnedka od začátku. A i když oni už to mají jako přikázaný, že jo, takže to by mělo být teoreticky jakože cajk. Oni už to mají přikázaný, takže to by nemělo být zase takový problém. V tomhle ohledu. No jo, kdyby aspoň nešli zase na začátek. Tak pojďte, no. Ježíš, kde jsou? Už zautočte, ne? On to trvá, to je hrozný. Tady člověk čeká, než ho zabijou. A ono to nepřichází. No, ty krásoty, ty jsou silný. No, se stahujeme. Oh no. Zapte je. Všechny je zapte. Já nechci zemřít. Já už jsem moc daleko, já už to nebudu hrát znova. Ne! Tak, dvě zdi popravíme. Dobrý, no. Čičiny, vy jste najezený, okej, vy jste jenom pomalý.
Dobrá, ty jste zase nezaměstnaný, to je hrozný. Jo, a oni tam jdou, to je super. No já bych berserkra potřeboval, ale já na to nemám to. Tak pojďte aspoň sem, pojďme na ty lučišníky. Ten je zase mrtvej, ten rytíř. Oni mě zase zmasakrovali vpravo. Já fakt asi odjedu odsaď. My jsme... Ne, dobrý, já už myslím, že mě stáhli až odsaď. No stáhli mě odsaď. Já jsem tady prohrál. Na téhle straně. Bankéři, vylez. Prosím. Oh no. Kolik je zima ještě? Ještě dlouho, že? To nestíneme se ubránit. 52? Co to bylo? 46 to začalo? 16, 16, 16. 64 to mělo začít. What? Skončit vlastně to musí. Skončit to musí 64. No tak to je ještě strašně dlouho. To ne. Bankéři! Dělej. Víc? Tohle se musí opravit. Bankéři, pojď sem znova. Ještě další peníze. Třeba stavaře tady. Ať tam jdou. No já nevím, jestli stínu tu loď už vlevo teda, ale... Nechoďte tam vy dva nechoďte, vy zůstaňte vlevo. Oh. Ty farmáři by měli mít peníze. Ano. Problém je, že já vlastně nemusím přežít ani ten druhý ostrov, pač oni než... Když tam přijedeme, tak je to celý rozbouraný, že jo? Takže já budu potřebovat peníze, abych to opravil, což na to nebudu mít úplně asi peníze sebou si moc vzít a... No, oni než to opraví, to je ještě tak jeden, dva dny, jo. Dejte sem prachy, co máte. Dělej. No. Je krásno. A je to brutálnější trošku, no. Nekecali, oni říkali, že to bude brutálnější, je to brutálnější. Ty logo. Je to hlavně jako jiný, než bylo to první, takže... nechcete už zdrhnout třeba stavaři? Nebo tam budou stavit, oni se nechají zabít. Oni se fakt nechají zabít. A ten, ten třetí tam jde taky. To je pitomý, to ne. Oni prostě budou stavět a nechají se zabít. Jo, okej, okay. To je pitomý, to je blbost, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí na té hře, to by nemělo být. A proč tady mám jenom 4 lučištníky? 5 lučištníků? Ty vole, my jsme v loji. OK, to nedopadne dobře. No nic, no, tak dobrá, no, tak jako... můžeme naverbovat další lučišníky, já budu bez peněz, ale... Tady je spousta nezaměstnaných, nemáme lučišníky. Jo, už mě probourali tamtu vpravo zeď. Naverbujeme, co se dá. Co se dá, naverbujeme. Tady je jenom jeden... Ah, fuck. Oh, no. Oh, okej. Okay. Ty vogo. Jo, takže já jsem bez stavařů, kteří by mohli stavět tu loď. Protože ty tři tam zůstali a nechali se zabít. Hmm. Takže teďka musím vyzvednout jediné penízky, které mi zbyly, tady těch je pár. Nemám ani na opravu téhle zdi, takže vlastně jediná moje šance je opravdu odplout. Wow.
Já musím čekat, až vyleze bankéř. A to je taky jiný, protože on vylízal vždycky ze začátkem nového dne, tak vylízal. A teďka prostě já nevím, co tady dělá. Je mu zima asi. Nechce se mu ven. My potřebujeme hlavně ještě prachy na... na to, aby jsme vůbec odpluli, že jo? To je další věc. Dělej, tam je zbytek, já to vidím. Naval. No, on mi víc nechce dát. Dobrá, tak jdeme. Ten stavař tady nedělá nic, jako, nebo... Je to postavený, ta loď? Není, oni si tady flák... Ježišmarja, já potřebuji dřevo ještě. A, ok, tak nic. Tak, to jsme prohráli. Ok, to jsme prohráli. Já myslím, že mi to vysype všechno dřevo. Dřív to sypalo všechno dřevo, ne? Na první loď. Jop, ok, tak to jsme v loji. No, pokus dobrý, no, pokus dobrý. Snaha byla, snaha se cení. A je. Je to jiný. Já můžu si postavit nějaký vor aspoň. Kašleme na loď. Postavte královně vor. Ještě hnusná temná hudba, která signalizuje. No, asi nic, protože to by pes zakňučel, kdyby vyšla vlna, byl ten zvuk typický. Což není. Stavaři stojí, nic nedělají. Nemám peníze, abych jim koupil štíty, nemám peníze, abych opravil zeď vpravo třeba úplně, že jo, která tam chybí. Která tam vůbec žádná není. Aha, vy jste nic jiného nenatěžili, to je super, takže mám jenom 3 zlaťáky, 4 zlaťáky, kolik mám zlaťáků? Ajajajaj. To jsem si nemyslel, že to bude mít takový to konec. Tak teď na mě pojedou zleva i zprava, zprava vlastně budou mít volnou cestu, tam budou muset procházet ty zdi přes druhou stranu, že jo, takže jediná moje armáda je v podstatě tohle asi tady. To zbylo a jo, no. To neubráníme proti těm vlnám, který teďka jdou. Aj, božínku. Au. OK. Tak i ta nová, i ten nový způsob jako ústupu je sice fajn, ale je k ničemu. I když musím říct, že aspoň ty najatí bojujou. Ty najatí bojujou. Co teď jako? Teď nic. Teď jsme mrtví. Oni jsou tady. OK. Akorát mají... Oh, to je celá armáda. Ty vogo. Nikdo nemá žádný peníze. Samozřejmě, nikde nic. Já nebyl potřebu stavaře, aby stavěli, ale potřebuju peníze, abych vytvářel nový... prkna, že jo, na tu loď a pak potřebuju ještě peníze, vůbec asi nějakých 8 zlaťáků nebo kolik, abych odplul, což už je teďka nemyslitelný. No dobrá, tak pokud to byl hezký, tak uvidíme, co se ještě stane. A to nechám běžet, uvidíme, co, jak, abychom viděli i konec, co se stane při neúspěšném pokusu. 3 zlaťáky a tak všechno, už tam nic nevidím. Takže to, tak jsme skončili se 4 zlaťákama, nebo stříbrňákama spíš. OK. Tak běží na nás nejspíš poslední útok. Zleva a určitě i zprava. Tady jediný statečný lušišník, tady vpravo je to ještě druhý statečný lušišník, který se teda, když to viděl, tak se vrátil a běžel zpátky. Ach jo. No a teďka teda zase běží zpátky, ale to už je marný, to taky zabijou. No a tady vpravo na nás taky útočej, nebo neútočej, nebo nevím.
Jasně, vpravo je taky, nás běží tady horda, takže se necháme zmasakrovat. A ble, jsme mrtví. Korunka spadla, korunku mi vzali a utíkají si peláší do portálu. No a tím pádem jsme skončili. Aha. Není koruna, není královna. Lvy, máme den lví, krásný, je to 56, 56. den, no to je super. Jo, teď se mi načte ta hra, kterou jsem tam měl rozehranou, tu jinou, že jo, tu bokem. You are my heir and the best chance to defeat them forever. Oh jo, to je, ok, ježišmarja, to je to pokračování, jakoby. To je jako, že jsme nástupník. Jo. Já nevím, ta mechanika se mi nelíbí, tohle nástupnictví, no, ty bláho. To se mi nelíbí. To nemám rád. Ale teda jako musíme asi, budeme asi pokračovat, no, teda když je to takhle. Když nás ta hra jako nám to dovoluje. Já jsem byl teda připraven skončit už. Ale ta hra nám umožňuje pokračovat dál jako nástupník. No, mně se to líbilo, když to prostě bylo, pff, skončili jste, čau, nazdar bohem. To bylo zajímavější asi. Ano, máme šanci je porazit. Máme šanci je porazit, když nemáme žádný jako hradby, nic. Nemám peníze, nic. To je teda ten náš první zmasakrovaný ostrov. Bez peněz. Máme dva zlaťáky v kapse, ne? Nebo co to je? Potřebujeme lučištníky. Asi. Jo, dva zlaťáky. To je všechno, takže počkej, jak máme jako hrát. Ale tenhle má nějaký zlaťáky. Kde je vzal? A tenhle má zlaťáky. Kde ten je vzal? OK. Takže pojďme další lučišník. Jo, on tam nikdo nejde, protože nemám. OK. A pojď ty. A pojď stavář. Dobrá. A pojď zeď asi. Vlevo máme dva lučišníky, tak postavíme zeď tady. A to je všechno, jako co víc můžu dělat. Tam je možná zlaťák ještě u bankéře, já mám nějaký pocit. Tam vidím nějaký pixel. Ne, jsem slepej, ok, dobrý, tak nic. Jo, no tak to je paráda, samozřejmě. Co já tady budu dělat teda, tady se nedá lovit nic. Jsme totálně, absolutně bez peněz, oni na nás hnedka budou útočit. Já nevím, jak se budu bránit jako v tomhle stavu. Musíme nahnat tyhle ty obludy k nám asi, aby je zastřelili, ale to trvá, že jo? Teď je hlavně nenaženu, když utíká přede mnou pryč. Tak teďka můžu se pokusit zahnat. Žádný truhly už tady nebudou s penězma. Borec, ok, tak nic, to je marný tohle, co tady můžu strávit celý den, no nepůjde to. Ten Jouda s tím koněm, ten obchodník, ten k nám nepřijede, že jo, to je pryč. No, tak leda tady borci, co, dva lučišníci mi musí nalovit peníze, abych to stihl všechno opravit, než přijde útoky, což je první den, tak snad ty útoky nebudou tak hrozný, jako na té pravé straně tady aspoň máme tyhle ty věže, tak ty něco zmůžou, samozřejmě, to je super, ale... Ale dva zlaťáky máme, super. Takže další lučišník asi evidentně. Dva, lučišník nebo zeď? To je otázka, co? Lučišník. Investujeme do peněz. Ach jo. Máš, počkej, zlaťák, kde jsem? Jo, tři zlaťáky, super. Takže můžeme investovat do zdi. Čtyři zlaťáky máme celkem. Psami unesli taky. Hermita mi unesli, jo, ani se nedozvím. Jo, tohle pokračování, jako když děláte tohle, když pokračujete jako s tím následovníkem, tak je to takový poloviční. Už mi to nepřijde, jako že jsem to dohrál. I když to dohraju s tím následovníkem, to jsme vlastně dohráli minule, myslím, že takhle. Tak mi to nepřijde, jako že jsem to dohrál. Jenom takový, jako že, jo, jako, ok, tak. Tak jak když teďka ty děti mají nějaký turnaje a zápasy a soutěžej a
nevyhlašuje se první, druhý, třetí místo, ale všichni dostanou medaily, protože všichni jsou vítězové. Ne? Skvělý? Jako, nevím, no. Jak zajímal by mě asi z psychologického hlediska, nejspíš asi se na tom psychologové neshodnou, jaký to má efekt na ty děti, že na jednu stranu jako je pro ně samozřejmě jako smutný, když nevyhrajou medaily v 7 letech na nějakým turnaji, na který za 5 let zapomenou už, jo. Ale na druhou stranu je možná jakoby ta prohra, nebo respektive ten systém toho, že jsou vítězové a poražení, a protože jsou ve světě vítězové a poražení, tak možná je to jako naučí něco, nějakou lekci do budoucna, nevím. Asi oboje přístupy, oboje náhledy mají nějakou svoji logiku a jsou tenhle produktivní chlapec a mají svoji pravdu a jsou skutečně jako platným použitelným přístupem. Ale jo, já mám 3 luky, ale já nemám lučišníky. To je problém. No zatím se nebudeme rozšiřovat, protože bychom si sebrali lovná území a tady je teda farma, ale já nemám peníze na to, že jo. Takže my pojedeme doleva, snad tu najdeme ty joudy ještě, který pochodujou. A pokud nikam nedošli, tak jdou pořád. A vypadá to, že nikam nedošli. Já už nemám peníze, Ta loď ne, to já myslím, že bude aspoň rozestavená ta loď, a ona není ani rozestavená, to je katastrofa tohle, to ne. Takových peněz, to já bych ty peníze měl možná uložený v bance, ne, kdybych je neutrácel a prostě prohrál. To nevím, jak to funguje. Hlavně prosím vás, já jsem to měl říct na začátku, jako. Já vám strašně moc děkuju za tipy, jako co bude na třetím ostrově, i v momentě, kdy jsem se tam ještě nedostal vlastně a nevím já osobně, co tam je. A rád se to dozvím, až tam dojedu, ale tak jako děkuju strašně moc, že jste mi to všechno řekli už v komentářích, že tam je nějaká zbraň a že tam je nějaký nejlepší mount a tohle, to já sam jako nemůžu vědět, že jo, dokud jsem tam nebyl, tak chtěl jsem se nechat překvapit, až tam dojedu, ale teď už jsem byl překvapený v komentářích, když jsem si to přečetl, tak to by bylo fajn, kdybychom tohle nedělali, kdybychom se nechali překvapit. Ty vole, tenhle borec, stříbrňák, další, penízek, další. Kdybychom tohle nedělali a prostě až ta chvíle nastane, tak pak se o tom můžeme bavit, ale do té doby asi je zbytečný tyhle věci rozebírat, že jo? Komentáříš. Já jsem tam ještě nebyl. Tak, postaví, hele, rozšiřujeme se nějaký peníze. Máme dobrý lučišníky, máme i nějaké 2 stavaře, dobrý, tak základ je tady. No a budeme teda pokračovat teda v tomhle s tom nohou, co se dá dělat, když nám to hra to umožnila, tak... Tak asi jdeme na to dál, jdeme dál, no. Uvidíme, jestli může být i po třetí, když podhodaju, no, snad ne. Jo, z tohohle videa je to pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom 2 Crowns a DLC Northlands a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.